Řídit. Tak. David si leze dopředu, já se zkusím taky dozadu a uvidíme, co to s námi udělá. Uvidíme, jestli nás vůbec uslyšíte z toho auta. Tak musíme se připoutat všichni. Jo, blbnou. Počkej, Máro, blbnou. Já právě říkám, Tak, teď nás pán zamknul. Pásy jsou v pořádku, máme všichni pásy? Jo. Davide. Ale motor nevrčí. Pohodlně posadit. Nastavit opěrku hlavy si musíme všichni. Tak. Já vám dám mikrofon, aby to všichni slyšeli. Pásy upneme na plocho, aby byly těsně na těle. Ale to je úplně neskutečný, Jasně, takže pásy máme upnuté těsně na těle. Davide, jak se cítíš? Super. Máš strach? No. Jasně, otázka často, která tady padá, je, kde se mají lidi držet. Odpověď je nikde. Pásy vás udrží sami. Takže my začínáme. Tak. Tak jsme zamčeni. Máme tady řidičku, která nás tady dostala do maléru. Takže měli bychom být v pořádku. Menší problém, ale už se na něm pracuje. Tak už se začíná pohybovat, takže už jedeme. Davide, můžeš si tady trošku říkat svý pocity, je? Už se obracíme. Nedržíme se nikde, upozorňuji, já jsem teda hlavou na... A sakra! No trošku jsem přistál hlavou na střeše, ještě jednou, jo? Prodloužená jízda. Já jsem teda už nesedím, já visím. Taky visíš, Davide? Super, akorát nevím, jestli teď máme vlíz nebo ne. Já visím, že se pomalu odkrvujou končetiny. Máš mikrofon? Martě, víš, co je dobrý, když takhle někdo rozetne pás, to je... Že by to bylo teda dvakrát pohodlný, to se říct. Já už se to vrací do normálu, ale fakt je lepší nikde se nedržet, protože ty pásy vás skutečně udrží úplně sami. I když jsem teda vysel jak opice v tomhletom teďka. Aby takže je pohodlnější sedět v sedačce, teda. Davide, jaký máš toho dojem? Je to super, ještě by to chtělo nějaký rachot takový, jakože sklo. Tříštění skla, to až příště. Takže my moc děkujeme. Stálo to za to, takže doporučuji všem, aby si to vyzkoušeli, protože to se skutečně jen tak nevidí. David, ty si říkal, že jsi ještě přes bednu nikdy nešel, chtěl by si to udělat? Já jsem s jedním kamarádem seděl vzadu a právě on dělal srandu, že bouráme a my jsme fakt nabourali, jako. Takže vím, že to jsme skončili jenom na boku a na střechu jsme nešli, ale bylo to docela zajímavé. Tak, děkujeme za zážitek, stojí za to, skutečně můžu doporučit. Tohle se jen tak nezažije. Děkujeme. Tak teď je to kouzlo okamžiku hlavou dolů bouračka. Teď se vyprošťujete, ale nemusíte, přijíždějí hasiči a otáčejí vás zpátky na kola. Vyprošťuju, to by šlo hodně špatně, teda, to bych se akurát...
No. Takže hasiči vás otočili na kola, už jste zpátky na kolech, už můžete vystoupit, nic se vám nestalo. Pásy vás udrželi, děkuju pěkně. Děkuju. Není rychlejší člověk za volantem tahače na světě než právě Roudnický David Vešecký. Jsou tady mechanici týmu, kteří vám rádi vysvětlí, pokud máte případně nějaké technické dotazy, to se týče specifikace těch jednotlivých vozů a všechno ohledně závodů tahačů. Je třeba připomenout, že tým Bagheera je ryze soukromým týmem, to znamená, že nemá podporu továrny jako třeba týmy, které jsou tam od MAN nebo od Renaultu. Co to pro vás všechno znamená pouštět se do té soutěže s těmi velkými automobilovými giganty? Tak určitě nás to stojí mnohem víc peněz, než týmy, které mají podporu továrních automobilek. To se na druhou stranu máme větší flexibilitu, myslím si, že jsme schopni prosadit si víc nebo změn nebo těch technických úprav, které nás napadnou, nebo kteří považujeme za to, že by nás mohli posunout trochu dopředu. Ale jako rozhodně je to náročnější boj, no. Prostě, je to méně lidí, kteří zase musí být vyspělejší, no. Myšlení prostě trošku jinak, aby se byli schopni prostě technologicky být na té nejvyšší úrovni. Hop in that window, I got places to go. People to see, time is precious. I look at my Cartier out of control. Just like my mind where I'm going. The women, the shorties know nothing but clothes. No stopping at my Pirelli's on. Unlike my Geary, that's always on. I know the story. Takže naše výherce máme, vám ostatním, kteří jste dnes nevyhráli, řeknu jenom, že nevadí. Důležité je zúčastnit se, ne třeba úplně vyhrát, což může taky David potvrdit ze své závodnické zkušenosti, když poslední dobou jenom vyhrává, je to tak? David jako vždy stručný, to jsme se namořili několik let, ho učím mluvit a pak to takhle dopadne. Takže my vám děkujeme za účast, přejeme šťastnou cestu domů a nezapomeňte, nemyslíš, zaplatíš. Mějte se hezky. Naschledanou.